Ahoj, dobrý den, přeji pohodu, klid a spokojenost. Děkuji moc. Dobrou náladu a krásné dárky pod stromečkem. Děkuji. Přeju hodného pánička. A nebo šéfa? A taky samé krásné úsměvy. Skvělou budoucnost a jedničku z matiky. Výborné cukroví. Ať vám to klape doma i v práci. Děkuji. A ať vám není zima. Děkuji. Přeji hodně síly a pevné zdraví. Děkuji. A hlavně už žádnou pandemii. Přeji štěstí ve škole a taky hromadu zábavy. Hodně lásky a milých lidí. Děkuji. Optimismus a radost ze života. A vlastně to všechno přeji i vám všem. Krásné Vánoce.